Tiebreaker o druhé místo mezi Unity a Brood. Oba týmy už mají playoff systém, ale teďka jde o to, kdo si lokne Svitavy, kdo už takhle bude mít větší klid a kdo se taky vyhne Dynamo Eklot v tom losers bracketu, takhle ze startu. Unity měli tu pozici lepší, ale teďka nezvládli ten souboj proti týmu Glor a Unity taky, že jo, teď jdou ze hry do hry, no pak Brooti teďka můžou být hezky jako vyčilovaní a vzhledem k tomu, jak poslední zápasy dobře hráli tým Brood, tak si myslím, že můžou být tady být lehkým favoritem. Mm-hmm, jo, Brood vypadají hodně dobře. Tyhle dvě poslední kola prostě zvládli na jedničku a bylo vidět, že Brood se na tenhle zápas těší, že v něj doufají a že si do něj hodně věří. Takže já si taky myslím, že Brood teďka budou mít na své straně víc jistoty. I díky tomu, že vyhráli dnešní kolo, že Unity jsou těsně po té porážce, to může být hodně nepříjemný. Musí takhle instantně jenom vymyslet plán B nebo plán C a jít prostě nastoupit hrát a ukázat svoje nejlepší a doufat, že to vyjde. Mm-hmm. Jo, je to tak. Myslím si, že site selekce, jestli jsem dobře zhalil to zprávu šap pro Unity na Blue Site, jenom poprosím o potvrzení od Máry z produkce a díme, jak takhle jsou ty preference, protože ta Blue Site, které se Unity si vybrali, modrou stranu. Je to tak, takže Unity chcou mít ten first pick, naopak budou ten dostanou last pick, ten může být asi využitý pro top lane, anebo případně pro supporta, ale jak to většinou času vypadá, tak my se teďka tradíme jenom ty engage supporty, takže to možná může dát nějakou zajímavou příležitost Adisovi, místo toho, aby byl posazen na Orna, tak mu dát nějaký carry pick. Jo, potenciálně možná i spíš jenom zajistit, že ten matchup nebude nějak jako strašně špatný a nebo spíš odebrat ten counter pick, jo, z druhé strany, s tím může být spokojený, protože Adis si myslím, že na tom Ordovi vypadal nejlíp zatím v téhle sezóně. Že to opravdu i sedí celkově týmu Brood, když můžou hrát extrémně kolem silka. Hodně potom okolo hra a Diz to doplňuje tím, co je takhle potřeba. Mm-hmm. Jo, je to tak celkově. To jsme teďka viděli o tom výkonu LEC, tak ten trochu shift v té metě, kdy víc tanku na top lane, na supportech tam to držíme pořád stejný. A máš pak ty tři karíčka, ale najednou ten příjemný, když to je dost příjemný. A i tak se dneska rozhodli hrát Brood, že jo, ten svůj zápas proti sobě, ten to vypadalo hodně dobře. Týmy u nás převážně ignorují Sejuani a Maokai, což je docela zajímavý, že jdeme hodně po těch AP junglerech. Seju, která často okupuje, že jo, třeba v tomhle pozici banu, tak tady vlastně vůbec, možná takový Entropik si rádi zahrajou, že jo, ti si tam binkli to Maokai, ale ostatní týmy prostě jdou heavy po těch, do takhle na sílu po AP junglerech. A taky jsem zvědavej, tomhle zápas hlavně na ten midlane matchup, kde v rámci formy a v rámci toho, co nám oba, jak Silk a Deflok během svých nejlepších momentů ukázali, tak za mě Silk prostě toho má více nabídnout a myslím si, že Silk se trklí může dostudovat. Deflok dneska neměl úplně dobrou hru, jo? Tu, co jsme teďka mohli sledovat proti týmu Glor, takže i tam bude samozřejmě klíčový pro Brooci získat nějaký velký pick, ale pokud jako mám nějakou jistotu v draftu, tak nejvíc priority dávají Brood k tomu, aby Silk měl prostě dobrý pick, aby měl nějaký dobrý matchup. Tam prostě máš vždycky o to obrovský zájem, což prostě pečovat to svýho midlane, když tak smurfí. Přijde mi, že v rámci toho midlane matchupu, tak tam je tam mnohem víc vyhovuje týmu Brood a že by se radši Defloka měl na těch spíš víc support, jo, AP specifičtějších takhle picích, že tamto Deflokovi vyhovuje nějaká ta Annie, že jo, Rambla, nabídu jsme v jeden moment od něj dostávali. Ne to brutální AD carryčko, tak jak to teďka bývá. Tam za mě je Silk v tomhle duelu jedničkou. A i přesto, že za mě nejlepším midlanerem u nás je Manny, ukazoval to přes celý split, tak Silk si myslím, že je hned za ním, je v tom takhle těsným závěsu nakonec. Mm-hmm. Jo, je to tak a tomhle je to docela těžký pro Unity, že jo, protože každý hráč, ať už se může, že jo, přeučit a naučit tu metu, tak vždycky každý má prostě přirozeně nějaký preference, má pick, který hrál dlouhý roky, že jo, a Deflokovi, jak říkáš, tam je to opravdu nesvědčí, naopak Silka, tak toho si můžeme pamatovat třeba na Tristáně i z mety, kdy prostě Tristána nebyla jako ten pick číslo jedna, nebo ten midlaner číslo jedna, i když byla silná, ale Silk prostě to na té Tristáně uměl a nebojí se, že jo, posmurfit s tím Lušnem, dneska jsme ho měli na Jonem dokonce, takže takhle Unity Brood mají připravených opravdu hromadu těch AD picků, zatímco Deflok buď jsem hodně zvědavý, jestli teda půjde teda s těmi trendy a bude hrát něco, co třeba není úplně největší komfort, ale je to ten meta pick. A nebo třeba tuhle hru si řeknou Unity, že půjdou pro nějakou větší klasiku a že víc takhle dají důraz na komfort těch hráčů. Draft se nám rozjíždí, Eška škrtnutá proti Unity. Unity z modré strany zabanují Rambla, ale Ivern půjde ven proti Zubačovi. Talia se nám taky tentokrát dostala těch banů. Ale teda přežívá Korky Tristana. A přežívá Zajra.
šampioni, kteří jsou pro Brood hodně zajímavý. Otázku je, co pro ty unity právě. A mě Brood říkají, že pěkněte si Tristánu, Silk to rozdrtí možná. Proti Deflokovi. Silk má odpovědi a unity nechtějí tedy úplně zasahovat do těchto šampionů. Zároveň, že unity můžou jít pro ten first pick na Zyru potenciálně, kdyby tady prošla, což projde. Jo. A jsou k tomu takhle vyzváni. Buď ji vezmete, anebo ji vezme Zubáč a nakonec to bylo rychlejší, než jsme mohli čekat a Brood si můžou za to vzít tu Tristánu, můžou potom si klidně Lily takhle pro Zubáč, ale zbývá tam ten Corki. Pořád extrémně silná kombinace s tou Zyrou, něco, co by určitě takhle se dalo brát jako vítězství. Já beru na Twitche, ale ten Corki je tady docela jasný a nevím, jestli by se Deflok mohl připánit svojího specifického do Tristánu. Oni ty věděli, že teda tu Tristánu nechávají týmu Brood a pro Brood to bylo, buď teda budou reagovat toho Tristána na first picku, a nebo si ji získají pro sebe v obou případech. Jsi velice spokojený a myslím si, že právě to, že jsi nechal tyhle šampiony open, tak jenom jasně potvrzuje to, o čem jsme se tady bavili, že Brood se prostě říkají, hele, Silk lepší midař než Deflok. Silk prostě, když dostane ten Corki Tristána nebo Tristána Corki matchup, to už je jedno, tak nebo by counter blockoutu Tristána s nějakým luštem nebo whatever, takže Silk to prostě uhraje líp, co se mi líbí. Že máš prostě tu velkou důvěru ve svého velkého carry hráče. Jo, já jsem asi na stejné straně, protože taky bych Silkovi hodně věřil. Pro mě ty přijde rel, to se mi docela líbí s tím, jak je to setupnutý i s tím banem na Leonu, že tady dostáváš tohodle engage supporta, který kolikrát může být hodně preferenční a tvůj super teda pokud bude chtít hrát, tak tež engage, tak bude muset jít pro na Lutila, pro Alistara nějaký ten B tier a musel by pro něj navíc jít tady, jinak tyhle šampioni mají možnost zmizet. A Brood půjdou pro MF. No, ta MF nám tady prochází. Vím, že aspoň nebude trpět na to Brauma. Je tam ta specifická interakce, kdy damage overtime efekty neruší, že jo, u kulebavku od Lilie. Takže pokud najdeš nějakou velkou ten lullaby, tak na to ten bullet time. A to by ještě mohlo být hodně zajímavý. Často, když se to bylo pěkné, jak vždycky tohle zmíním a pak to nedostanu. Takže se bojím, že budu smutný. Ale možná, doufejme. A Brood zkrátka chcou silnýho marksmana, že jo, na botlane, takhle do early game. Častěji bychom byli zvyklí, že Brutai loknou Jhina, že jo? Z toho, co by si slibovali, ale očividně chcou trochu explozivnější teamfighty a ten plošený damage, který se na Zeru s Corkem takhle může dostat. Ornn půjde pryč, to mě dává taky hodně velký smysl od Adise. Kennen od Venda je hodně specifický takhle šampion, ale v jeho ruku opravdu ne counterpick, ale klidně pick, který dává velký smysl. A Varus půjde pryč od kněži. Kněža určitě jeden z těch hráčů, co pořád má rádo tenhle pick. A možná to může směřovat i tím směrem potenciálně MFky do botlej. Nečekaně. Jo, já si říkám, kam se jako mířil. Mě by se v tuhle chvíli úplně v pohodě líbil pro mě to asi Ezreal. Myslím, že měli jsme tady víc her, kde prostě týmy, když už to bylo hodně vybanovaný, tak to Ezreal jako nechtěli brát. Že my jsme třeba tu Esubu, co naše brala toho Smoldera, za mě Ezreal úplně v pohodě. Uhraješ si tu linku, jsou tam tři sklišáci, takže ten damage tam půjde projevit, máš tak k tomu Corkimu. Takže jak se byl fanda Ezreala tady pro kněžu, jako ten pick do botlane. A co Brood teďka nejspíš, asi support lock-in pro Peťa, víš, že jdeš do rel a myslím si, že je tak udávající, co tam bude za marksmana. Mně se víc líbí tohle. Kesante, okay? Já si budeme nemyslím, že Adis bude moc vymýšlet a teďka neuvidíš ten meča prvně. Ale pořád by to bylo stejně něco, pro co bys asi šel a můžeš mlžit s tou MFkou a můžeš se hlavně rozhodnout na základě toho marksmana, co uvidíš. A je to lepší. Za mě tohle dává větší smysl a je to, co jsem možná naznačoval s tím, že se ta MFka otevírá i jako support, nejenom jako marksman v tenhle moment. I díky tomu piku na Varuse, kdy možná tam by se dalo ještě nějak matchovat ten range, ale takhle to úplně pravděpodobně nevypadá. Kněža půjde pro Jhina. A Vint má teďka možnost vybrat si, co chce do Kesanteho. Není moc omezený, jenom Olaf, ale jeho Twisted Fateové a šampioni tohle stylu stále open jsou. Jo, to tak, to bude asi takhle celkově to nezajímavější. Jhin docela dobrý takeaway. Mohla by to být nějaká Jhin Miss Fortune botlane, že jo? Hodně silná dvojka, ale pořád tam mají třeba Brutto Ezreal, kdyby se chtěli hrát. Takhle něco, Twisted Fate i po těch několika nerfech se dostal na top line, tak do toho Kesanteho ten matchup je opravdu free a tam Kesante nemůže víceméně skoro nic dělat. A dává ti to dost takhle možností, vzhledem k tomu, že tady máš několik terčů, kde ta zlatá karta je hrozně nepříjemná. Pro Liliu, pro Miss Fortune, velká bolest, Tristana, no tak tam má buffer, teda buffer na všechno, a i jako ta a se z toho dostane ven.
A nakonec to bude double než dvojice a ne dvojice Marksmanu, ale miska posunutá teda pro Hira a Peťo se zahraje svou Renátu. Taky tři Marksmeni na druhé straně, což znamená, že ostal takeover už takhle bude mít dost velkou hodnotu a samozřejmě i v té 2v dvojce to může být velký pek. Jo, máš range, máš odpověď takhle na rail a našel jsi poměrně zajímavou kombinaci právě i za předpokladu, že Mevku chceš dostávat na toho Marksmana, ne na supporto. I něco, tak ta engage není úplně velká od týmu Unity, nebude tam moc šampionů, kteří by nějak měli skákat do tvýho obličeje a měl bys mít jednoduchý čas trefit tu All-Star takeover tam maximálně opravdu Jerkyho a potom někoho, kdo bude nějak zasnovaný nebo něco takového, ale kolikrát by hráči Unity měli mít možnost reagovat a stahovat. Jo, jo, je to tak a i v rámci té Lily, když jsem to zmínil tu interakci Lily s Miss Fortune, tak Lila může hezky připravit i tu Renátu, že jo, nějaká ulti globa je navíc hráčů. Ostal Tycor velice pomalu ulti, no ale když prostě Zubač uspí třeba půlku týmu Unity a pak tam napere ta Renata tu ultimátku, to by taky mohlo být jako pěkně snovej scénář ve fightu. A hodně budu sovat Vinda, jak pořídí s ním ty set fightem, protože to je zase champ, který už si moc týmu netroufne hrát na této plane, i když třeba je k dispozici, když už vidíš enemy top lane pick, tak Vind ten si pořád na to troufá a myslím si, že bude úplně jako nejzásadnější role. Představ si, že najednou prostě je ti hrozně slabě, chce se ti spát, usneš, najednou na tebe lítají kanonový koule, potom se probudíš a máš prostě chuť zmlátit kamarády, jako to zní jako velký peklo pro Unity, kdyby tady mělo padnout to bombo kombo, ale to se obávám, že je trošku z říše snů tvých divokých. Docela jo. Stačila by aspoň, že jo, část toho, kdyby aspoň dvě ultimátky na sebe takhle napadaly, no a jsem hodně zvědav, jak dále hra bude vypadat. Unity mají neskutečně silnou jungle mid dvojice kombinaci. Mají Vinda na jeho preferenčním picku Brute, ale mají zajímavý matchup na botu. Mají Silka na Tristaně a Adisa na tankovi. Jo, a i ten scénář, co jsi říkal s tím prostě bullet timem a do toho ještě, že chceš mlátit kamaráda, to zní jako osud člověka, co usne někde první na party. A pak se mu objednou většinou nějaký malůvky na obličeji ještě do toho, tak to tady asi nemáme. Ale to ostatní záleží, si myslím, že by do toho mohlo. To záleží, jaký máš kamarády. To by to mohlo zapadat. Ale posledně... Já si myslím, že správní kamarádi jako ti nechají nějaký překvapku, když usneš. Jako to záleží, že jo. Posledně, když jsem usnul jako první na party, tak pobíhali po světavách moji kamarádi a řvali divoké kmeny a když mě potom někdo další našel, tak mě doprovodil až na pokoj. Takže Já a ten hráč je i v téhle sérii. A ten hráč je v téhle sérii a už se mě samozřejmě ptal, jak to plánuje letos na Svitavě, jestli bude jeho asistence potřebná, no, tak nebo ne. To vypadá, že Fulda tady je trochu fanouškem týmu Brut, nebo nevím, jestli by ti někdo z Unity zvládl takhle dopomoc, jako jo. Adis. Je pravda, že Jerky a Kniha jsou taky jako adepti, aby skončili se mnou hodně rychle. Adepti na pomoc od Adise. No dobrá. Tak Svitavy tam samozřejmě to bude divoký, jako vždycky a v rámci toho hrozně zásadní duel pro oba týmy, protože kdo už vítězí, tak ví, že pojede do města gamingu do Evropy. O Evropu nepojujeme, protože v rámci toho formátu, tak my máme loknutý týmy po té základní části, Entropic do té druhé fáze a pak Brut, Dynamo Eklot a Unity si zahrajou ten play-in, kde bude teda hrozná raketa týmu, na to jsem jako velice zvědavý, jak se celý vyvrbí a jak to bude probíhat v tom novém formátu ML Masters, ale teď duel o druhé místo v základní části Unity. To se hrá do svých silných stránek, kadíčko pro Vinda, který takhle se musel dostat counterpick, ale zase Brut s tím počítali. Řekl se, že ten Karen by byl nejvíc nepříjemný, ale že TF-ko nebudu zase tak moc řešit. A Silk má svou Tristánu. To je asi jako to hlavní, co bych chtěl zmínit tady k těmhle draftům, protože napsadě je v Lecku, kdy jako tým je to zkouší, a pak hráč třeba jako Caps dostane tu Trist a posmurfí s ní a dělá jako úplně nechutně dobrý play a říkáš si, jo, proč tu Tristánu prostě nedali ven, jako získal za to něco možná jiného v draftu, ale kolikrát za mě ta nejnovší cesta je to udělat jednoduchý a dávat tyhle picky pryč, ale silkově Tristána prochází, což už takhle i v rámci té formy týmu Brut, tak mě dává na jejich stranu. Já možná taky budu potřebovat asistenci Adise, doufám, že nikoliv. Doufám, že budu někoho hledat. Doufám, že budu řádit divoké kmeny a tak podobně. Ale město gamingu to už čeká 3. a 4. srpna. Pozvánka je pro vás. Lupeny jsou k dispozici, v chatu vám lítá odkaz. No a se podívat teda, kdo si lokne Svitavy, jestli Unity neobrut.
A poslední garantovaný teda takhle zápas na závěr. Přece jenom. Ještě jedno předkolo před samotnými playoffs. A rozjetí tým Brood a Unity po studené sprše. Tohle je ten matchup, který dostáváme takhle na závěr. Silk, ten zatím v posledních kolech opravdu září. Deflock, ten na téhle matchup, to může mít opravdu hodně složitý. Mm-hmm. Tak, na V1. Žádný mechechy, nic tady nemyšlíme. Že bylo začíná jsme blůčku, jako asi často u těch hráčů vydáme, protože pomůže v tom clearu. Hodně kytiček, všeho se podařilo spawnout dvě, že jo, dneska ono samozřejmě je to trochu o RNG s tou pasivkou, jak se ti zrovna ty kytky nespawnují. Čekám, že můžeš jako na to nějak hrát a pozicovat tak, aby si tě naspawnoval příhodně. Zubaštářů nepřátelské jungle bude spatřený. Na té vardě, že na tohle byly unity dobře připravení, četli takovou možnost, že by ta Zera mohla být napadena. Zubač odejde teda se ziskem toho Grompa, ale to nemusí být nějak zásadní, protože byl prostě jenom obětoval jeden camp. A vzhledem k tomu, že Zubač teďka stráví hodně času pobíháním tam a zpět, tak Zajera se hodně rychle dostane do té botside. Na botu ale nemáš push, takže invade do spodního kvadrantu jungle týmu Brood by úplně hrozit neměl. Mm-hmm. Asi neuvidíme úplně právě mrtvou Zajeru, tak jako v té minulé hře, která teda dostala hodně nečekaně. Zubač na své Lily, zatím hodně kreativním. Takhle clearu. A na botu ta botlinka nečekaně, Hero a Peťo mají možnost takhle rychle zapušovat. Měli by mít možnost i hodně rychle backnout. Můžou mít takhle malou výhodu a Hero by se to hodně hodí, protože tomu došla mana úplně. Pušoval agresivně ze všech sil. A bude odměněn tým Kalem navíc. Mm-hmm. Je to tak, Zubač teda. Poštěstí tu botside. Creed botlane to ani nebo potřeboval, protože ten push byl velice rychlý. Klasický cheater recall, jak bychom tomu odborně řekli, prostě tři vlny do báze, máš 400 goldů nějaký drobný, podle toho, jak se dobře pofarmil, ale si tam vleze nějaký základní komponent, nějaký poťák, nějaká kontrolka třeba i, když jsou tam perfekt CSka. Byl ještě do jungle Zubače, on je tam kytko, vidíte, co se děje, mají tam lepší byla, Zubač nikoliv, ale Silk, ten už je připravený ohlídat Zubačovou jungli a to redko, to se aspoň dostane na toho kraba. Ale Zubač ten má jeden kemp navíc, to se takhle může sfarmit. Otázka je, jestli přibyl by to třeba síla na toho spodního kraba. Může tam bude mít sponsor topside, získat ten nějakou vizi pro Venda, ten taky s rychlým recallem. Získal Kal, použil jsme i všechny summoner spely na to play. Flash Ghost, za flash TP, tady se zpátky na linku. Ale myslím si, že tímhle hlavně v rámci toho spálného teleportu bude spokojený Vind, protože může lenit proti tomu klesantému a buď tady zase ztratí nějaký hápka, tak bude pro něho těžší tu situaci nějak vynulovat. Mm-hmm. A Dis svoji formu dal hodně dohromady, byl na sebe hodně kritický, že neměl úplně dobrý split a že byl nejslabším hráčem svého týmu a to je něco, co se asi mu dá nechat, ale ta práce a ten progres jde vidět v posledních kolech. Na těch tancích mu to opravdu funguje velmi dobře. Zubač s invadem, je tu i Adis, ale i Deflock. Čtyři hráči Unity a Bruco dost rozdělení, Zubač dostane stun. Tady jste hráli flash nejenom bokem, Deflock si namíne ten kill, co Silk. Nemá jak to uhrát a sám ještě musí flashnout ven. Jerky bude ještě pokračovat, má tam tu polození, přibyl najde snare. A ještě jedno kvído hit, dá to Deflockovi, parádní práce od týmu Unity a velice riskantní play od týmu Brood. A fantasticky teďka Jerky, který šel roamovat, byl tady připravený pro svůj tým, stál to tak knižu, oba dva summoner spely mezi tím. To není samozřejmě úplně ideální, ale ty dva kely jsou hodně velký a hlavně je má Defog v tom extrémně důležitý matchupu. Hmm. Je to tak, klíčový pro Unity. O tom, co teď neměli dobrou hru proti týmu Glor, takže jsou zpátky v tom. Se bavili, že Brood je v té formě a že by měl být lehkým favoritem v tomhle souboji. A to nám ukazují, že to můžou zvládnout lépe. Parádní reakce. Zubač znovu chtěl loupat takhle perníček, chtěl k nás nějaký kempy přibylovi, ale tomu nebylo dovoleno. A Unity se dobře uhlídali. Tu vlastní jungly. Tadyra pořád, že jo, není jako nějak úplně brutálně na farmena, ale jsme takhle vyrovnaní. Máš asi tak dobrou, ale na midu. Ty dva killy, ty pomůžou Deflockovi tak moc a
když jsme favorizovali Silka jakožto hráče v tom matchupu, no tak Korky, který se vrátí takhle z early steel caps a má ještě double buff teďka na chvilku, co mu pomůže, tak to může otočit věci dost na ruby. Mm-hmm. To by mělo být teďka pro Defloka hodně huge, navíc je tu Peťo, ten se musí stáhnout a musí se stáhnout se svým summoner spellem, protože úplně neměl jinou cestu pryč. Výborně. Teďka jen ty hrají okolo svého midlanera, Deflok nás chce průvnout wrong, chce ukázat, že má ty kvality i na metě, která by možná typologicky měla více sedět jeho soupeři. Jo, Silk, pod tlakem se vstánu, to málo kdy děje, musí být teďka opatrnější a několikrát, kdyby Korky se neříkal tu výhodu, tak často na ten steel cap se rýkoliv a Korky schopný to Tristanu přefajtit a mít trochu navrh, spíš až pak v té mid a late game, ta Tristana exploduje. Jerky znovu do midlane, tady se půjde dávat, je tady Destiny, Silk nemá kam jít, protože má obrovskou party na midlane a vůbec si tady nezaklikal Unity, vyhrál svůj třetí kill. Ani Jerky ho zubač, nemá jak ohrozit a Brood zatím zajímavě prohrávají. Na tom jdu navíc přibyl s kněžou, berou draka. Jsou schopni vzít tenhle objektiv předtím, než by sem zubáč doběhl a tisícovka akus navíc. Celá ta výhoda je na midu pro Defloka. Mm-hmm. Jo a pro Ady se nemá úplně jak reagovat na ten pohyb od Vinda. Možná by stačil jenom Tarell, ale Twisted Fate to ještě takhle zajistil. Extra kill má Vind, takže se dopomůže i on sám na top lane. 1200 goldů na midu, jsem něco nečekal od téhle série a od těch matchupů, že jo, a highlightnuli jsme si tu midlane. Tak je to tohle, že to ještě zkouší na Peťa, ten se neprojde, Jerky tam nabíhá. Měr Charel, ale Peťo ho dostane. Dobrých 60% životů pryč. Musí být support team Brood opatrnej. Kněža ten ztratil nějakou farmu, ale to víme, že je Jin, jako to opravdu no, a byl, kněžu trápit nebude, nejdůležitější je, jestli daří na tom midu takhle moc. Špatný matchup plus Jerky kolikrát víc chodil na druhou stranu mapy, aby pomohl té důležitější. Takhle a to straně je pak cena. Za to, co Jerky vymyslel. Je to trošku něco jiného, než jsme viděli předtím, tady to opravdu má hlavu a patu, dává nám to smysl a zatím to funguje velmi dobře a dá se to nazvat dobrým čtením té hry a tvých soupeřů. Na midu i dobrýho 3/4 levelu, co má Deflok navíc, to samozřejmě taky pomáhá. 20 creepů! Vyhrání těchto tradeů. Vlastně si, jak si teďka nemůže vůbec nic, jako vynesete kroketě, ale sledují ten trade jenom s tím Gatlingem. No, jako, Defloc by si mohl odbindovat Erku a ty trady stejně bude vyhrávat. Mm-hmm. A to bylo i s bombičkou, ale Silk prostě nemohl jít dál. Osiris bomb aspoň netrefuje Silka, to by samozřejmě byla další ztráta životu a mimo range toho Gatlingu naštěstí tentokrát Silk. Mm-hmm. Jo, Osiris seed proletí a Defloc se nenechá trefit, i kdyby, tak pokud by byla puštěná ta Lilting Lullaby, tak Defloc má dost času na to, by velký dozáděl podvěž. Takže tady Zbač chtěl možná trochu vystrašit Defloca, ale nemyslím si, že tohle mohlo cokoliv být, taky odhlášil pozici, že? Tam ještě koná kontrol Varda na botu. Stažený Peťo, přibyl se blíží, ale už té dva dvojce. Je to velice dobrý, Unity využívají toho level advantage to získat. Co jsem ještě o to jí překvapený, protože to byl Jerky, co roamoval. A z těch všech asistů, co sebral, tak on má o dost dřív level 6 než Peťo. A pak už se ta Renata stala velmi snadným terčem. Jo, Renata znovu umírá a tentokrát Brood. Prvních 10 minut této hry hrají bez killu. Což přímě není úplně to, kde jsme zvyklí Brood sledovat a 2000. Výhoda pro Team Unity je velmi příjemná, že ven předtím dostal ten kill u toho diveu. Může teda více využívat toho matchupu, přibyl taky. Jeden kill nad zubáčem, tím ho předbíhá s tou vyrovnanou farmou a jediný kdo, tak kněža je behind. Mm. Jo, mě překvapilo, že Addis je schopný víc na CSka s tím kosátem. Zubáč musí flashnout, protože to je zhra ultimátky, jinak to byl nadhozen a posledně by umřel. Dobrý play do Unity, ultimátka. Od toho junglera za flash od zubače, no může tlačit na midlane. Zubaček se snaží jen vědět ze startu, tak nebyl schopný nic takhle pořádného získat pro svůj tým a Unity to hrají tak, jak je potřeba. Je ta otočka na botu, je důležitá. Ta Renata se nám teda podavila ze startu, když tam byl níže sám na té lince, ale jako Jerky se vrátil a nejenom, že Jerky dopomohl vyhrát midlane a teďka zvládl vyhrát skirmish na botu, Jerky úplně všude, už jenom chybí a přišel na to a třeba zabil Addisa. Já to opravdu chybí.
nezapomeň, že byl aspoň u toho killu, co získal Wind, takže pořád ovlivnil i tento plane. Jo, to je pravda. A ty vypadají velmi dobře rozehrání. Přibyl, bere další neutrální objektiv. Tohle je hodně fajn. Zubač úplně nestíhá to tempo, nebo spíš jeho tým nestíhá to tempo a musí se smířit jenom s tím, že se snaží dofarmit na první item tady. Proto úplně nemají možnost divu, nemají možnost toho tvrdého trestání. No, jenom trochu nahituješ, věš. Nic víc z toho nebude, takže Unity opět odchází spokojení. Recept vteřin do Drakea s tím, že Korky pořád bude mít tu velkou převahu na midlane a bude teďka prostě silnější než ta Tristana. Tak to je objektiv, který Unity určitě budou chtít hrát. Získat to druhého draka. Chemtech do Oceana. Muská tam ta klaucoula, ale úplně žádná výhra. Zubač odchycen, nevyhne se tomu noku, už na něm Korky kněža to ještě podpoří z dálky. Další odchyt a další kill, 5-0. Pro Unity proti týmu budou souboje o to druhé místo. A tenhle tiebreaker jde jasně teda v prospěch týmu Unity. Vypadá to velmi dobře. Unity i přesto, že dneska před malou chvíli prohráli proti Glooru a Brut hráli dobrou hru proti Yasubě, tak karty se obrátily a jsou to hráči Unity, co hrají lepší party a nafíděný Wind, dobře na tom je Deflock, přibyl, zase srovnává Hera, který má něco málo nad kněžou. Kněža v trade proti Herovi, ale to je dobrý tým, Miss Fortune, to bych být kněžu úplně neskoušel. Kněža je rád, že se z toho dostane ven a ztratil jenom takhle pár životů. Jerky znovu u midu, Korky už má Triforce. To je velký narusí, ale napláte se úplně, už je dostaneš. V tom range na versus staneš matchupu na topu. No tady padl plate, ale Adisten zatím odvádí víc než dobrou práci na této plane. Blbý je, že jako zatím se to úplně neprovuje tu hru, že jo? Protože Wind byl stejně schopný se odpojit soulty. Tomu Adis prostě nezabrání. Pořád je důležitý, že Adis bude docela silný do té midgame. Ale teď hodně trpíš na to, že Tristana je docela ven ze hry. Lilia ustrádá, hero je na tom dobře. Takže bude potřeba využít tu Miss Fortune, najít nějaký velký ultimátky. Brucu na tom Drakeovi. A přece i když tady byla jakási snaha od Unity to hrát, tak jakmile viděl Adisu v teleport, tak se jenom stáhli. A smíří se s tím, že na draky to bude 1-1 a pereme se Hextech solo, což určitě rádi vidíme v tom tiebreaku. Robin dostane trošku prostoru na topside aspoň zapušovat. Jednu vlnu možná vzít i plát, zatímco Brut by chtěli hrát kněžu. Ten je mírně vytažený, ale má tu Jerkyho, má na cestě i Defoka. Ale úplně nechceš. Ne, není tam vlna. A vlna je prostě hnedka fuč, možná kdyby požil nějakou trapku. Trefil bowlingovou koulí oba dva, byla by tam angle na Ulabai, ale zastrašit aspoň personal cleanse od kněži, že jo? To je asi takhle to nejvíc, co bys mohl chtít. Bruto nepřání, hledají samozřejmě ty možnosti, ale Unity jenom si takhle pevně stoupli po tu věž, nohama při zemi a Bruto tam nemají úplně co vymýšlet. A prohrají a potíze goldu, Zubačovi se aspoň podaří kouknout na ty raptory. Sebere jeden jungle camp, nějaká vize i na to redko. Na Heraldovi dost možná je přibyl, nebo že o něm může uvažovat. Drak tam teďka není. Na botu tam již může klidně brzo padnout silk, teďka je poslán od té spodní strany mapy, takže máme i ten swap po těch playtech, zkušám lane phase. Mark smí do midu a midaři se potkají na botu. A Herald skutku padlo pro Unity. To hodně fajn. Dále sbíráš ty důležité objektivy a budeš moc posouvat svoji výhodu na peníze, přibyl směrem k topu tady, ale Herald hledat nebude, to je jenom pokrytí Winda, aby mohl vzít sám. Tuhle věž Adis bohužel nemůže bránit. Wind tu věž vezme potom, co spálí pár minionů. Dobrá práce ze strany týmu Unity, mezi jim ale Zubač na botu. Dobrý odchyt, Jerky stihne flashnout, ale je tady Silk, který získá ten kill, co Deflock, na něj naskočí taky Silk a double kill pro tuhle Tristanu, a když to vše vypadalo, že Silk nebude tuhle hru stačit, tak se dostává zpátky do hry. No Adis, Destiny, rožnu to, máš to info, Adis je tady úplně sám, Wind zatím netáhne žádnou kartu, jenom půjde pro tier 2, to je taky pěkná odměna. Chceš jenom zahnat svého soupeře, aby si mohl vzít tier 2 s tímhle chargem, to se daří. Tomu jsou tam posily pro... Nebude to even. Jo. Je to tak, tam byla ta věž, jo. Deflock tím instantně srovnal. Teda, pardon, Silk tím instantně srovnal Deflocka. A Brut takhle aspoň někde trošku snížili, protože ten top lane, ten se jenom zvýšil.
Jo, a není to úplně nejhorší, že Aris udělal vlastně všechno dobře tu hru. Vlastně prohráš mu 3K goldu. Jako nemám rád Cassanto, takže mě to jako nějak moc nemrzí za toho Champa, ale mrzí mě to za Arise, který jednu chvíli vedl na farmu. Nepouštěl plate early v té navadničce a asi samozřejmě to TF-ko by těch nerfek není schopný tak rychle nabrat tu výhodu, ale pořád Aris fakt dělal maximum v tomhle matchupu. Stejně tam přijde jungler, vemou mu věž, vyvolal tam Heralda ještě a celý ten jako jeho domeček, jo, celý ten spíš jako hrad z písku se nám postavil, tak ten mu prostě zadupul do země, tečeš o trojku, TF-ko má dva itemy a vím teďka s tím extra rangem může být hodně klíčový, protože vzhledem k tomu, že Brut se rozhodl hrát toho víc jako enchant nebo range supporta, tak máš celkem 4 terče na tu gold card. A teď s tím Fire Caronem už prostě na ně dosáhneš. Vind. Navíc je výrazně silnější než Addis, takže i přesto, že eventuálně většinou Cassante je schopný nabrat ty armory na to, aby se udržel na lince, tak teďka není očima Vind. Může Addis se rozflákat, hlavně s tím Kraken Slayerem. Unity. Jediný, čeho možná trošku můžou litovat, je toho draka, který ho nezískali předtím. Protože teďka by mohl hrát na solo point. Ale to je opravdu malá záležitost. No a těch smrtí na botu, že? To bylo hodně pravda. Protože tam... Byla ta věž, ztratil celou tu výhodu. A přitom v tu chvíli Korky měl být schopný dál posunout tu výhodu, nebo musí udržet, ale Unity tam ocitl ve dvou. Ve 2v3 situaci, nejspíš tam překvapil Peťo nebo Zubač dobrým flashem. Deflok s Jerkem nebyli schopni to uhrát. A to znamená, že už pak tady samozřejmě to side event. Nebude s Ghostem, vidí Arise, co je hodně daleko a prostě se do něho pustí, čeká, že vyleze z toho keře, musí se dát pozor na nějaký all-out angle, bude tahat znovu zlatou, je tam stun, je tam flash, je tam deadly flourish, Addis umírá a Unity získávají svůj 6. kill. Ale to je extrémně nepříjemný, protože v tuhle chvíli jsou Unity schopni získat kompletní kontrolu nad řekou, můžou pushovat přes ten bot klidně, a můžu získávat nejspíš dalšího draka. Addis má 24 vteřin do respawnu a k tomu má teleport. Takže kdyby tady Brut zdrželi své soupeře nějaký možnosti, tu ještě otevřené jsou, ale jak zdržet své soupeře, to už úplně není otázka, na kterou by Brut měli odpověď. Nepůjde to hlavně, to by se všech čampů bude vždycky úplně nejvíc chybět ten Cassante, protože jinak má 4 rangetka, tam nikdo nemůže face checknout, ani ta Lilia, která je možná nejvíc tanky z celé čtverice. Já takže budu mít Warmog, dobře, ta tam možná nalítne, ale to není úplně optimální moment začínat se Renatou. Ten fight ve frontline, tu frontline úlohu, nejlépe plní to plyne týmu Brut. Drak už padl, dostal takeover, takhle stáhne dva hráče ještě do toho handshakeu. Brut by tady mohl získat konečně nějaký ty killy, Silk se připojí taky, získává dva, ale tady Vince, ten to hraje, dotíká ten bailout, Deflok proti Silkovi, curtain call, Deflok ten půjde nemá vedl, Deflok nemá flash a je seklej v tom pitu. Vince to ještě zkouší, ale Brut, když ztratili objektiv, tak spatřili dobrou příležitost a berou 3 killy. Ztrácí jenom dva své spoluhráče. Rozhodně bojí zpátky, že jo, tahle hra zdaleka není u konce. Brut ti pořád jsou na dosah svých soupeřů. 3000 ta výhoda víceméně v tuhle chvíli. Pozor. Je v tom topu. Nevím kam kouká. On prošel po Vardě, ale. On prošel po Vardě, takže tohle Unity ví. A je pravda, že kdyby Vin zrovna měl připravit. No ale co by se stalo, kdyby Silk skočil na Vinda? Jo. Umřel by. Vince, takhle aspoň asi může odskočit pryč, ale zachrání mu to život. Jo, Silk bude chycený, bombička tiká, ten stejný proknout. Tak pro Silka tam byla maximálně možnost hrát, když by Vind vyhodil kartu do minionu, že? Pak si myslím, že by to TF-ko mohl sejmout. Ale takovýho štěstí se mu nedostalo a hlavně prošel na Vardě riskantní play. Od Silka, který pořád vede na ty goldy, dostal se zpátky do hry, ale možná zdáš extra kill. Vind může brzo brát i tu botovou, i rejdničku, tady jdou na spadnutí. Pozor, aby teďka Vint nezůstal tady příliš daleko, má tady jenom Jerkyho. Takhle se to dobrý ještě, Jerky jako pomůže Vindovi se stáhnout a TF-ko už ve vedení dobrý 4K. Pá to velmi dobře pro Vinda. Ta pozice, aby zase potáhal. Matřejte mi. Terminus ready, ta tam opravdu je a Unity stále. Teď ve vedení, ale tentokrát skoro na 4000. Uvidíme ale, jak zahrajou tuhle klíčovou pasáž, kdy na mapě k dispozici Baron na short. Baron. Prostě zásadní tam, že Brut můžou vyvolávat nějaký situace. Prostě nebudou chtít trpět tu sidelinku proti Twisted Fateovi. Ale zase Vind.
tom Destiny může pracovat hodně dobře, protože on bude vždycky vyhrávat nad Cassantem. Odchytit to ty javko taky není jenom tak, zvlášť když ta Lila není nikterak silná. Vente ještě takhle. Pozdraví Zubače, který má svoje parťáky, takže Zubač nemůže opnout tu kolébavku. Kde to jenom získávají takhle nějakou vizi, aby mohli tlačit tu sidelane. A když se na to, že tady chvilku byly unity v pěti, možná byla šance něco hledat, něco lovit z Destiny. V ruce zatím nepokouší. A vypadá to, že Ady zvládl crashnout tuto plane. Vrátí se s odbytkem do týmu a unity budou hrát podle všeho, podle těch pingů, nebo to o té rejničku. Vypadá to jako porce goldu, která je na dosah ruky pro unity a proto dává smysl, že pro tenhle objektiv půjdou. Tam na ně opravdu čeká. Běž padla! O to se Vint postaral. Celk chytne tu vlnu a unity teda pokračují v tvoření solidní výhody a budou mít možnost za 2 minuty hrát soulpointu. Tahle hra se klidně může něco protáhnout. Může to být ta hra, kde teďka získáš soulpointu, potom získáš Varona a s tím Baronem si setupneš tu mapu tak, aby si mohl potom vzít do 4. draka. Jo, je to tak hodně velká soulpointa. Je to kombinace, která má tolik range, které pomůže to extra CC. Když najdeš, že jo, jakýkoliv long range, je to všech, co nejsou žérky. To je velice fajn a zároveň by to byla Hextech Soula. Z3 Hextech Drakeu. Extra attack speed, extra haste, jo. To se všechno nasčítá, že to je pro Unity fajn. Curtain Call pomůže získat tuhle medovou. Ty rejničku tady budu dví, že to nebudu nějak hrát a prostě ztratí tuhle strukturu. Čtvrtá věž pro tým Unity. Brut ti byli zatím schopni získat věž pouze jednu jedinou, protože Tristana není tak velkou rozbou na sideline. Tu pokryje buď ten Twisted Fate, který je silnější než ona. A i Defolk je pořád na tom v pohodě. Je trochu opatrný, Silk. No, forcne tu Valkyru a úplně moc dál nemůžu tady budu pomenařu Unity. Bez Valkyry by to bylo nebezpečné, ale samozřejmě. Vezměk tomuhle i Korky má. Zobač s pokusem o steal na blue buff. Opatrně, má tam tu kitku, má tam Hexgate. Buff má a musí flashnout. Jako jungler by řekl, že tohle je warf samozřejmě, že jo. No flash ti, máš ale za 5 minut, blue buff, ten já se spal na 5 minut, že jo. Já ti úplně nevím, jestli je to warf. Spíš bych řekl, že není. Co tenhle all-in? No, ale nepadá pěkně, protože jakmile se Cassante dostane na TF-ko, pořád Vint je hodně squishy. Dlouhý stun, Ady se tady skoro vůbec nehol. Co ta hostal takeover Vint, mimo umří na Silka, ten jde ze strany, Silk je schopný dorazit Vinda, co Deflog, na něm tíká bombička, Hero může pokračovat, resety pro Silka, má Jerkyho, nemůžu pokračovat dál, to už hlídá Všibyl, dost vyhrocená situace, nakonec trade 2-2, tak jak mání, hodně důležitý objektiv toho, aby se Brut chtěli zbavit, aby Unity neměli tu soulpointu, vypadá to, že se jim to podaří, takže sečteno, potrženo, lepší zatím pro Brut. Mhm, Brutáci jsou schopní aspoň ukusovat a srovnávají na Drak Unity, tohle nemůžou udělat, tohle by bylo hrozně riskantní, tady Brut vždycky budou schopni dorotovat čas a proto to teda Baron Nashor v tenhle moment nebude. Jo, kněže jenom jetné, Jilne se připravit ten Nashor tady, kdyby náhodou ještě jako dorážet a Vin teda přesně samozřejmě, dokud to TF-ko vidí, kde je Cassante, proti mu na té lince, tak je v chillu, ale někomu takhle v té džungli, kde bylo víc dí, toho vojského prostoru, tak se Cassante na tebe posvítí. Unity přece, když už se naspawnovali, tak začnou toho Barona Ady. Musí reagovat s teleportem, ten nedopit, to může vždycky dešnout ven, máš to info. Unity si řeknou, dobrý, máme teleport z Adise, nic víc jsme nechtěli, ani nepotřebovali, tak toho Barona pustíme, připravíme si linky a teď budou mít Brut. Možná trochu větší problém, že nemají ani jedno TP, Unity nemají TP na Deflokovi. Vint samozřejmě má Destiny, takže to bude ta první semi-globální cooldown, co budou Unity mít. Flok by se tady chtěl posvítit na Silka, má s sebou Jerkyho. Má pořád Rocket Jump, nemá Buster Shot, ale je bez toho Rocket Jumpu je v pohodě. Vint tady dál vyčkává Destiny. Možná nějakých 30-40 vteřin připravena. Z midlane právě, Unity zkusil na topu, to se nedaří. Teď by mohli ztratit ten přístup k midlane a budou tam aspoň jako první nízký push. Taký damage do Adise, ten musí Dunstoppablem pryč, ale je na půlce životu. Kolebavka je popnutá. Na to Twisted Fate a Brut cítí svou šanci. Vint nebude smazán, zubáže do zóny, curtain call. Z Alky to ostřeluje kněža, Jerky umře jako první raketa. A čtvrtý hit proletí, ale ne na Zubáče, ten se schoval za své spoluhráče. Dobrý odchyt a Zubáče, když viděl jenom šanci na jednoho z hráčů, tak to postačilo.
Vidma umírá, přišel o Flash a nakonec se stalo život Jerkyho. Dokud je to klíčový hráč, tak takovýhle odchyty vždycky dávají smysl. A Unity jsou pomalým tempem takhle stahování. A když se podíváme na draky 2-2, na goldy jenom 3000, tak Brood jsou v pozici, kdy 100% můžou kontestit své soupeře. Kněža dokončí třetí item, ale to by samozřejmě mělo znamenat, že i Hero bude hodně blízko tomu svému, i přestože ten build má o něco dražší. Na midu Silk to přetáhnul na svoji stranu a ten rozdílovej pro Unity je především Wind. Všetl se nemůže tady poprat ani svoje kragy, protože Wind má z nich extra goldy, takže hezky to tam cinká pro toho Twisted Fate'a z těch malých šutráků. A ten se blíží k Ragebladeu, co tak vypadá, ten čtvrtý item, pickaxe, recurve bow. Hero zatím s velice solidní hrou na TMS Fortune, oba marksmeni, čistý KD, Tulleru, každý z dalších hráčů aspoň jenom umřel, Tulleru, takže kněža Hero to takhle drží hodně hezky, ale je přes toho Hero díky té farmě, kterou nabral na vrch, tak vede o 1300 goldů a má svůj Infinity Edge. Ale je velký nákup a ten, to množství attack damage, jak tomu ještě nějaký crit pro Hera, tak může hodně drtit v tom fightu. No a čekáme se, čeho bude schopný Wind, protože se úplně nedařilo to TF-ko dostat na tu sideu, vytvořit nějaké odchyt Destiny, najít nějakou dobrou zlatou kartu, spíš to byly Brood, co diktovali ty situace a ty poslední play a to, na to se musí Unity podívat. 100% Unity potřebují najít ten jeden dobrý play, jeden dobrý fight, získat Barona a potom zase tvořit tu výhodu zpátky, pořád máš tu Zyru, máš tři marksmeny, Baron bude padat hodně rychle, pokud dostaneš s tímhle objektivem trošku času. Kněža teda hodně riskoval, musel dostat pomoc od Jerkyho, ale je v pohodě a je out. Nakonec to dost možná bude první drak. Kněža dokonce jsem se teďka hodně opožděně všiml, že hraje static, takže full utility, takže na full wave clear. Kněža prostě je takový support týmu, ale dělá svou práci skvěle. To ne, že ne. Jepko znovu, na botu. Destiny ready pro Winda. Ale musí jít hodně opatrnou cestou. Baron tady je dispozici za drak. A ještě 40 vteřin. Silk kupuje QSS-ko. Hodně velký nákup proti Zyře, proti TF-ku. Proti Jinovi, proti Rael. Proti to pomůže proti každé postavě, která není ten Korky. Takže takhle Silk může být trochu víc bezpečí, může si víc dovolit. Tam někam najumpovat. Zubač má taky zonu. To znamená, že i on může flashovat nějak se svou ulti a najít velkou kulébavku. Protože stále musí hledat toho Barona, protože ten padne tak rychle s tou Zyrou. Přibyl už tam připravuje tu zahrádku s Velsí. Proletí. Přibyl se dobře vyjímá. Přibyl čeká, čeká. Jestli bude mít to info, že může startnout toho Barona a najít dobrou situaci pro svůj tým. No, to úplně nevypadá, protože Brood mají docela pressure z toho medu, nebo minimálně jsou schopni hrát tu situaci a Přibyl už to nevydrží a začíná tenhle objektiv. Akorát ten Bultrinket přišel. Brood přesně spatřil ten start toho Barona. Ten je na 10k, takže ještě dost životu. Brood mají nějaký ten čas. A když se kolem jsou daleko, oba my museli portit Silk. Bere Drakea. Brood to chcou, teda Unity to chcou otáčet. Zubač bude hnedka smazaný. Ta Zonia ho ještě chvilku drží naživu. Tradenut, Wind přežívá, kněža taky odbíhá z té situace. Nicméně Brood mají Drakea a zastavili toho Barona. To je velice dobrý pro ně. A je výhodu na životy mají v tenhle moment, protože Wind i kněža, obě dvě kilička jsou hodně low a úplně nemají možnost, jak se tradovat se Silkem nebo s Hirem. A Brood jsou schopni zase něco málo vykřesat z téhle situace. A zase si pomoci Unity, Deflock bych chtěl najít nějaký damage, ale tohle jenom na Addise. To úplně nebude možný a Hero směrem na kněžu. Opatrně. A Wind taky respektujte to, Hera, on s tou třítou miskou dává docela jako dardy. Konec dobrý, ale Hero, ten tam sype. Hodně ve velké síle se projevila ta interakce Zony a bailoutu, že jo? Kdy prostě Zubač dostane ten bailout a pak si sedne do té Zony, takže tam ještě vydrží deal. A když Zubač nakonec umřel v tom fightu, tak musel si tu Liliu zabít dvakrát, což nebylo něco úplně příjemného. A Brood zvládli ten fight bez Tristany, což je jako takhle skvělá zpráva. Addis doportil, Silk dodělal toho Drakea. Často těžká situace na to se v ní navigovat, protože Brood mají že dva solo u Draka. Teďka vidí, že jejich tým jako dostává, tak kdo tam naportí, dokončíme toho Drakea, nebo to budeme dát v pěti. Ale Brood si to perfektně rozvedli. Addis pohlídal fight, Silk dokončil objektiv a Brood znovu z další situace
odchází jako vítězové. A jakkoliv ta early game, kterou budu těžce nastíhali, tak jakoby s tím, co jdeme dál v té hře, tak to vypadá, že budu nám scalují v rámci toho, jaký koly a jaký rozhodnutí v té hře dělají. Mm-hmm. Jo, to se jim musí nechat, že zatím Brood v těch pozdějších fázích vypadají lépe a lépe. A naopak jejich soupeři trošku znejistili Silk zajímavým tradu. No fakt to hodně cítil, Silk půjde, má znovu bombičku, flashne tu raketu, Deflux zariskoval, neoplatilo se to, co zbytek týmu, ten tady nabíhá. A dnes nemá teleport, takže pořád unity můžu hrát 4v4 fight, jakmile Vent použije tu gate na portí do toho fightu, půjde po Peťovi, Jerky nenajde úplně to CC, ale Vent může freehitovat, Jerky to nakonec stojí život, trainu za Peťa, curtain call hity. Proletí vedle, Brood opět získávají kill navrch na základě toho, jak si Silk poradil s Deflokem. A tohle je lepší výhoda pro tým Brood. Otázku je, ale kolik to teďka můžou získat na mapě. Hades zatím sám na mid lane bude zastavený v postupu na tier 1 a kněžaté dále bude držet tuhle strukturu naživu. Tým Brood ale mají více hráčů a přece jenom něco někde by získat měl. Kněža dál na té Fakir Duty, s tím statikem to je hodně pěkně, hodně uspokojující, kdykoliv se kněža dotkne té vlny. Nevím, jestli úplně tady chce potkat celkem a tady k tomu přibyla, ale tu věž už nezachrání Silk, získává další peníze do své kasičky, vede o 1700. Unity a připravení reagovat, Deflok je tady zpátky s teleportem, jenom hitne Silka, flashne in a absolutně zničí Midaře. Týmu Brood Zubač ten je rád, že přežívá, protože teďka bude muset bránit nejspíš Barona se svým týmem. No, Zubač ale nepřežívá z mnoho životy. Tohle může být situace pro něj velmi obtížná. Deflok se zkusí vyhýlovat ještě trošku na té vlně. A Unity právě teď začínají obrovský objektiv, který může rozhodnout, kdo půjde do té top dvojky. Hero má za pár vteřin bullet time, teď už je připravený. Ta velká ulti může přijít Jerky. Hledá ten opening, najde jenom jednoho z hráčů v pitu. Je tam Aris Baron, hodně low Jerky, ten by měl padnout. Co Aris bude schopný sebou stáhnout Vinda? Nikoliv, zera ultimátka. Takhle trochu naprázdno, a ten Baron, ten byl stále líštnut, čekytiček z těch dotek Unity. Protože on ví ten objektiv, Vinda tam ještě naběhne. Zlatá, na Peťa, curtain call, snipe, té backline, Zubač umírá, ten bullet time. Hero má dva. Obrovský od Hera a Hero zbavil Unity aspoň dalších Baron buffů. Tenhle Tidebreaker je teda na ostří nože Unity. Ty se vítězí v tom fightu, ale Baron zbývá pouze na Vendovi a kněžovi. Tohle je situace, kdy Unity skoro už mohli být za vodou, ale bullet time od Hera ještě zachraňuje situaci. A Unity spíš než že by se měli posouvat nějak v té hře, tak by měli využít Borna k tomu, aby si nějak securenuli toho dalšího draka, protože ten by znamenal solo pro tým Brood. A jestli nějak zakončit tenhle skvělý letní split, Mastercard Point Masters, tak jak jinak než takovýmhle nervidrásajícím tiebreakeru. No to je extrémně důležitý druhý místo. Mele se to a ze startu to mohlo vypadat jako docela jasná záležitost pro Unity, ale Brood bojí naspět, Unity zase ale mají Barona, Brood mají solo point. A moc nejsme blíž k tomu, kdo to nakonec zvládne do toho exekuce, ale to, který ten fight bude naprosto konsekvenční a který bude zásadní. 20 mají dobrou pozici. Ten drak je velký, Brood už si zajišťují vizi kolem toho objektivu. A Unity ti rozhodně nechcou nechat Hextech solo jen tak. No ale v tuhle chvíli nemají vizi. Nemají informaci. Jo, ale musíš se rychle navat do řeky. Máš push na mido, to ti teďka pomůže. Jo, je to tak, tu Baron vlnu, tu té se Brood jen tak nezbaví, takže Unity to přeberou první. Vin ho jí doklině do toho plně s tou Destiny. A jde Silk v řece, drak na 5k, máš tam ale junglera, ostal takovou do proletí, ale má ten Silk jde pro tým Brood, je to Silk, který se cure na soulu pro svůj tým. Zubáč ještě chvilku naživu, bullet time, vyzvoní tvoje oponenty, Addis, ten je v pitu, boje proti dvěma hráčům, Jerky umře na jedné straně, co ten curtain call, nízký elbary kněža, získá jeden Unity, sice ztrácí soulu, ale Brood přijde o dva hráče, takže Unity můžou aspoň pushovat. Těch věží je tam k mání docela dost. Damage budeš mít obrovský. A Baron ti ještě bude běžet jednu celou minutu. Ale kolik toho získáš? Tier 2 na midu, ta je garantovaná. Tier 3, ta je o něco riskátnější. Přibyl nemá mnoho životu, aby si musí dávat extra pozor. Hero dává poškození. Pozor na Vinda. Zlatá karta připravena. Normálně Klanc. Ne to na ten range, bude tam ještě nikoliv, takže proto mi skutíší se tam zapojit. Jen by to Unity získali, takže můžou být v rámci toho ještě docela spokojení, ale tu soulu, to už týmu Brood nikdo neodpáře a mě by hrozně zajímalo, na kolik životů ten Drake šel, protože přibyl, ten byl v pitu, Unity tam měli junglera, Brood nikoliv a Silk to prostě securnul takhle za Zubače, je pravda, že ta Tristan už pár tomu měla, ten damage je obrovský a
kolikrát ani ten smite nemusí stačit. Silk byl ten, co toho draka začal. A taky ho dokončil pro svůj tým. A Brood i přesto, že stále prohrávají poměrně hodně na goldy. I přesto, že přišli do inhibitor, tak mají tu soulu a v ní ještě naděj. Na ten duel proti týmu Entropic. Peťo nevytáhne se dál, než má. Nebude tedy nachytán a potrestán. Triple X, tak Drake, X, Xola, Wind. Nemůže ještě, nebo Zephyr, asi nejspíš pak prodá ty shifty za ty Berserker do Zephyru. Ale on nebude taky moc silnější, takže tohle trochu favorizuje Adise. Celkový damage, takhle nejvíc. Celkově rozhozený. Hero, pořád champ, který, nebo Miss Fortune zem k tomu, že je trochu víc narvaná tím damage, než to je to jako Jhin, tak on dominuje, co týká toho poškození oproti kněžovi. To máme rozhozený, ale důležitá je ta další akce Destiny. Do topu, Wind bude smazán, tohle bylo příliš deep, tohle se Twisted Fate nemůže dovolit, Unity. Po ztrátě se o to playera musí brát nohy na ramena, defenzivní. Zara ultimátka a Unity tady budou ještě rádi, že je to opravdu ten jeden jediný kill. Tohle bylo hodně greedy, Wind samozřejmě má damage, je full build, ale je taky zároveň hodně squishy a to si teďka zažil Jerky. Co tu loví Jerky? Jerky dál na midlane, než by měl být Hero. To rozbíjá, cítí velkou šanci. Obrovský damage na zubače skrz ty kytičky, co tam chytlo vzadu, možná nějaká trapka. A vypadá to, že ještě se vrátím k tomuto play, kde umřel Wind. Tak Vince se nepodívá na Silku v inventář, protože tam muselo přijít podcení a to QSS Deflock. Musí flashnout, ale Silk flashoval taktéž. Takže jen se z toho budou midlaneru, ale myslím si, že Vince prostě on dopatil na to, že úplně zapomněl na to QSS a že kdyby Silk neměl QSS, nejspíš by to Vince byl schopný uhrát, ale jak má se ta Tristana klenzne, to tak fair. To TF koupé roztříská, že jo? To je fair. A Brood skoro ve 40. minutě zatím nebyli schopni vzít tu tier 1 na midlane. Mají dvě věže pouze. A to jsou ty jedničky na tupu a na botu. Nic víc. A i tak se ještě drží v téhle hře a dalo by se argumentovat, že díky té soule a díky tomu, jak jsou na tom jak Silk, tak Hero, tak jsou blíže. Je to tak, Wind, ten už má Elixir of Iron, pro ně měl absolutně nějakou tu tenacitu, když se potká s tím takým CC, co mají Brut a pořád se to počítá. Wind troufne si na Silka. Ten už má svůj Scimitar, je tam znovu ten cleanse. Dokonce i v rámci těch toho CC, kterého v téhle hře je poměrně málo, ale to víc je klíčový, protože tady tolik squishíček. Tak Jerky koupil Mikkels jako druhý. Item může takhle pomoct. Ať už Deflockovi, hlavně Windovi, ten se sám z žádného CC nedostane. Jeho Marksman parťáci ano. Silk je hodně daleko na botline, Wind tá zlatou, ten Scimitar tam sice je, ale pořád jsou to dva hráči. Je tam Destiny. Silk tohle bude horko těžko hrát a nedaří se mu to. Unity získávají kill na botline, to je minuta, kterou budou muset Brut hrát bez svého silného midlanera. Kam šel Wind? Svoji ultimátku jenom poskočí jo. Dál. Deflock to možná za něj měl clearnout tu vlnu, jo, vypadá to, že se povedlo a Wind bude čistit už tu další, bude se musí dávat pozor, protože tady přichází jeho soupeři, ale to je přesně to, co on chtěl nalákat své soupeře, aby Unity mohli začít Barona a klidně se proto obětuje. Jo, Wind, pokud tohle bude stát jenom Ghost a než jak bude hodně v pohodě, Brut se snaží, berou Hexgate, nabíhá tam Adis. A tenhle Twisted Fate je nejspíš příliš rychlej, co Peťo, s nějakým flashem Wind, tá zlatou, ale handshake ho přinese směrem k týmu Brut, tohle Wind mohl flashovat, ten flash je tam ready, Unity si se mají Barona, Silk ještě bude chvilku mrtvej, ale pak Unity budou muset hrát chvilku bez svého top lanera, na toho draby to Wind mohl stíhat, docela OK, ale Brut si tam teď můžou udělat se tak. Ty říkáš chvilku, ale přitom je to dlouhá minuta bez tvého klíčového hráče a to znamená, že Brut mají možnost teďka bránit 4v5, můžou samozřejmě hledat nějakou chybu svých soupeřů, taky si můžou zkusit setupnout nějakou vezi na Drake, který tenhle moment může být masivní. Zároveň Wind ještě rád, to je svůj build, koupí Infinitu, prodá Static a ještě jeden z itemů Terminus a koupí Randuins do těch Noble Marksmanů, to se mě hodně líbí, myslím, že smart. Zubač s flashem in, ukulebavka na dva, klenznuca zpřibyla, Jerky odskočil strašně daleko, i Zubač teďka trochu v problémech, musel jít do zóny. Silk na portí dost daleko. Na pokrytí svého týmu musí rychle vyskočit ven. Wind bude naživo za 5 vteřin. Zatím se Unity podařilo udržet solidní pozici kolem toho od Drakea, který bude zároveň naživo. A Diz daleko na midu, musí flashnout, neměl už unstoppable. Hodně těsný záležitosti Zubač. Tuhle hru úplně nemá moc impactu a bude muset spolíhat na své dva marksmeny. Unity už mají zpátky Winda, ten má ultimátku. Unity hledají svoji pozici na řece a
na hře se zároveň spawnuje Elder Drake Brood. Musí kontestit, tohle je... Dostane stun, teďka nemůže vykliknout ten Anco Bobble, Addis bude smazán jako první, ten Kassant není dostatečně tanky. Osudovej svejšček pro to Planera týmu Brood Unity. Teď v 5v4 se mají, kde se nevidí pozici Peťa, pozrač na tu kitku, kdyby Peťo chtěl jít, jen se ultimátkou Elder Drake. Je startnut od týmu Unity, pozor tentokrát na ten smite, nechat si tam jim zubáče, nebo aby to nějak nesilnul Silk. Brood opouští tuhle situaci, Elder Drake půjde do rukou týmu Unity a Silk dostane hit a kněža je schopný ho vymazat. Silk se zapomněl na midu, to je znovu minutovej death timer, Unity půjdou pušovat. K tomu máš 30 vteřin jako bonus ještě z Addise, na to než se vrátí na mapu a Unity by měli jít midem. Měli by mít dost času na to, aby s Elder Drakem se nadspali. Alespoň pod Nexusové věže a potom se uvidí, jaká bude obrana. A chybí tam hodně ty ultimátky. Peťo nemá svou hostile takeover. Herovi ten bude tam nejspíš taky nesměně nabihnout do téhle obrany. Je to jenom zubače jsou ulti, ale bez Onie, bez Flashe. To bude hodně těžký Elder Drake. Ještě trapka, Root, otevřený fight, zubač. Ten si ani chvilku nezahraje, možná stane revive, ale s ním padá i Peťo. Addis přispěchá na pomoc, ale ta druhá věž už je minus a Unity si přece zvládnou tady zajistit to druhé místo a přímý postup do Svitav, zatímco Brood už tenhle pátek, už za 3 dny, se budu muset poprat s Dynamo Eklot o to třetí místečko v městě gamingu. A tak se Glor snažili, aby Brood tady mohli vyzvat Unity a Unity i přes svoji prohru v tom minulém zápase, to je nějaká hodina zpátky, tak to tady ještě dali dohromady a v epický 40-minutový hře jsou schopni porazit tým Brood a končí přeci jenom oni na tom druhém místě. Skvělý, skvělá záležitost, absolutní banger a nabitá hra. Na závěr ale Unity teda, jak se drží na tom druhém místě skrz celou tu sezónu, tak nakonec to zvládli, lokují se, jedou do Svitav a Brood proti D&E, to je pak náš souboj o toho třetího účastníka. Jo. Ten dnešek je celkově takovej, že když D&E jsem drželi celou dobu, tak to čtvrtý místo mají, když se nám drželi na druhý Unity, tak ho taky mají. Mm-hmm. Ale teda museli to dát dohromady. Fantastický výkon Defloka. Chci taky highlightnout kněžu, který neumřel ani jednou. Mm-hmm. A byl schopný srovnat tu situaci. Měl něco jako 8-0-9 skóre, který bych si netipnul, že bude mít na konci téhle hry. A opravdu Unity to byli schopni dát dohromady. Jo, je to ta kněža, že udělal takovýho druhého supporta svýho týmu, ale ten damage na bucket taky šel poznat. A k tomu ta Zyra taky zafungovala dost dobře. Defok mě skvělou lane face and start, pak to trochu upadlo, ale pořád dokázal to uklidnit. Vint na TF-ku taky nám ukázal ten carry pick takhle. Předpokládám, že nás bude čekat i rozhovor po tomhle zápasu s někým z týmu Unity, můžeme se jich zeptat, jak to dneska otočili, protože měli tu jednu nepodařenou hru, ale teďka v tom tiebreakeru to našli a to ještě dostaneme po krátké pauze, takže díky za to, že jste koukali, ale ještě si pojďme dokončit celý ten závěr, rozhovor, závěrečná analýza. Za chvilku jdeme zpátky.